S hokejem začínal ve 4 letech. První hokejové kroky dělal v 6 letech. Svoji hokejovou kariéru odstartoval už v 5 letech. Tohle jsou věty, které čteme, slýcháme nebo si je můžeme vygooglit v profilech slavných hráčů. Kdy je tedy ten ideální čas nazout malým capartům brusle a poslat je na led? Ptali jsme se zkušeného mládežnického trenéra Vítězslava Zikmunda a tady jsou jeho rady. Lékaři, když tam přijde dítě, že chce nějaký potvrzení kvůli hokeji a přijde tam ve 4 letech, tak se zrozejí, že jo. Ježíš Maria. Ale nikomu nepřijde třeba podivný to, že děti ve 2 letech lyžujou na lyžích, jo. Přitom ta výstroj dneska je taková, že po té zdravotní stránce, dívám se na to zdravotně laicky, nejsem doktor, ale podle mýho názoru jsou natolik vybavený tou výstrojí výzbrojí, že se jim nemůže stát a nemůže to být na újmu jejich zdraví. Kdy začít? Ideální stav je, když to dítě chodí do školky, je tam rok, ta paní učitelka ho tam trošičku srovná a ono se tam naučí poslouchat. Totiž problém je ten, když sem to dítě přijde a my na ním v tom dobrom slova smyslu křičíme, tak on se trošku lekne. Když má za sebou rok a půl té školky, tak ty paní učitelky, aby to tam vydrželi, jim tam dávají sodu. Co si budeme povídat, že jo? Každej to víme. Takže ideální stav je takový těch 4,5 roku. Dlouho trvá, když sem přijde třeba v té první třídě v 6 letech a před ním už rok bruslí někdo, tak on je tak 2,5 až 3 roky dohání. On je dožené až v té 3., 4. třídě. No a někdy, že ono je to takový trauma, protože polovička dětí je daleko vepředu a ten, kdo přišel 2 roky později, s tím má starosti. Takže podle mýho názoru osobního 4,5 až 5 let ideální stav. Nejpozději v těch 5 letech. Si myslím já. Vítězslav Zikmund trénuje malé hokejisty už 16 let a sám říká, že je to nejlepší práce, kterou by neměnil. Vidět, jak dítě hokejově roste, je ta nejlepší odměna. Máte tam velkou radost z toho, když oni vám přijdou v těch 4-5 letech a jsou na té hrazdíce. A teď se podíváte, když jsou v dorostu, když jsou ve starším, mladším. Třeba Martin Revaj, všichni ho už znají, že jo, už byl ve reprezentaci, tak ještě když byla Štvanice, tak co jste viděli na tomhle tréninku, to jsem s ním dělal, když mu byly 3 roky. Lehl jsem si na zeď a s mým vnukem spolu takhle mě přeskakovali, no lidi tam z toho byli zděšený, že jo. No a on se to pořád stupňuje a stupňuje, jinak jaké to je, je to moc hezký. Je to moc hezký, je to o hodně hezčí, než s těma velkýma klukama. Oni ty malí kluci, čím víc na ně řvete a víc jim nadáváte ve smyslu makej, dělej, tak jsou radši, že jo. Oni to milujou, tohle. Oni už poznají, jak se na ně řve, že jo, to oni už cítějí. No a když zapne, že na něj zařu makej a on přidá ten plyn, že jo, tak z toho je jenom radost. Ještě mám takovou velkou výhodu, já jsem leta učil ve škole, že jo, takže tam trošičku se taky projevuje ten vztah, jo, že člověk pozná, jestli to dítě má náladu bruslit, nemá, že jo, jestli ho něco trápí, bolí a tak dále. Občas slýcháme názor, že už od těch nejmenších naši mladí hokejisté ztrácí na Kanaďany. Vítězslav Zikmund si myslí trochu něco jiného. Kdyby postavili u každé základní školy stadion a tam dali pořádného učitele, tak ta Kanada na nás nemá, prosím vás, ano. Protože naši kluci, když jezdí od té 5., 6. třídy na ty selekty, na ty výběry, tak tam porážej ty kluky z Kanady. První takový úspěch letošních mladšího dorostu, to znamená mladší dorost a osmáků byl, když v 5. třídě byli v Kanadě na turnaji velkým, bylo tam asi 16 mužů z celého světa. A prosím vás, 4 kluci ze Slavie, 2 z Liberce, z Budějovic, z Berouna, 5 jich bylo ze Sparty. Oni to tam vyhráli. Oni porazili tým výběru provincie Ontario, čili to je země, já nevím, větší než střední Evropa, že jo? A ty kluci to tam vyhráli, jo? Takže jestli někdo říká, že je nějaký útlum, tak je to jenom o tom, že s těma dětma dál potom se nepracuje.
že ta škola, jako to je v Americe, prostě tam každá škola má svůj tým a jede se. Zkušený trenér samozřejmě může srovnávat. Jsou tedy děti dnes jiné než dřív? Je těžší udržet je v tréninku? Jak se říká, že ta mládež je horší a horší, tak není to pravda. Je to pořád stejný. Pochopitelně, jinak se trénuje dneska než před těma 10-15 lety. Jiná výstroj, výzbroj, je to bezpečný. Ty děti mají boty, o kterých já jsem měl poprvně. Dítě dneska, který mu je 5 let, tak má boty, které já jsem měl v 15-16 letech. No, co povídám, ve 20, jo? Takže po téhle stránce se to nedá srovnat a možná jste taky na tom tréninku viděli, že my tam s těma dětma děláme nějaké věci, které bychom si před 15 lety nedovolili, jo? Že to dítě muselo, to dítě, pardon, by se mohlo zranit, jo? Nebo si nějak ublížit. Takže ta náročnost toho tréninku je, dá se říct, vyšší, víc je honíme, protože ono se pozná, jestli to dítě vydrží nebo nevydrží ten trénink. Ono si uleví samo, že jo. A ty tréninky jsou teda tvrdší. Když by byly stejný pořád, tak prostě se ten trend zaspí a nestačili by. Asi každý rodič by si přál, aby právě jeho potomek to dotáhl třeba až do reprezentace. Cesta je to dlouhá, co tedy poradit rodičům? Pěstujte si svoje dědečky a babičky. Držte si je v bavlnce. Protože to je základ, aby ty děti sem někdo přivedl. A potom jeden státník, který je dneska takovej trošku, říkal, učit se, ale jeden náš hokejista, Martin Ručinský, když se ho ptají, tak on jim říká, dřít. Musí prostě dřít. Bez toho to nejde. No a když dřou a vydržejí, no tak potom z nich něco bude, že? A pane trenére, kdy se pozná, že z malého klučiny vyroste dobrý hokejista a jde to vůbec poznat? Pozná to i ten rodič, když mu koupí ten výstroj a ten kluk si ji veme do postele a spí v ní. Tak z toho kluka už něco bude, jo. To už má v sobě, jo. Prostě když maminka přijde, no pane trenér, on má nový brusle a on si je vzal do postele. Já jsem říkal, buďte ráda.